Ahoj, srdečně vás vítám u prvního videa letošního roku 2021. No a přeju vám hezký rok. Bude určitě ještě hodně pestrej. A jak nám říkají různý předpovědi, do února, března to nebude nic moc, budou ještě tlačit. No ale pak by se to mělo nějak rozjasňovat. Nějaký oficiální úřad z Irska potvrdil, že tady ten kokolorus nebyl ještě izolovaný. No a když nebyl izolovaný, to znamená, že ho nenašli. To znamená, že není. Jinými slovy, je neexistentní to, co říkám už několik měsíců. Kdybyste si představili buňku, přirovnám k ledničce, jo? V ledničce máte spoustu všelijakých věcí. Třeba dole máte mrkve, pak tam máte sýry, jogurty, nevím, vajíčka nebo tak. No a když vám řeknu, vyndej jednu mrkev, z toho kila třeba, co tam je, no tak ji vyndáš. No a to je srovnatelný s tím procesem izolovat virus. No a když v té ledničce ta mrkev není, tak ji nevyndáš. Jinými slovy, neizoluješ. Protože pokud by tam byla, tak vůbec není žádný problém ji vyndat. Zrovna tak, pokud ten kokolorus by byl, tak by vůbec nebyl problém ho izolovat. No. Takže není, no a o těch testech, když se podíváte na paprsky poslední věstník, tak tam je citát od toho vynálezce toho testu, který jednoznačně říká, že ten test může jako najít cokoliv, prostě nějaké útržky nějakých sekvencí genetických a to, co vám zapomněli říct, že ty genetické sekvence jsou ty stejné, co máte v těle, v buňkách. Takže to, co najdou, no, jakou to má výpověď, že jo, žádnou, no. Takže s tím nás tady teďka takhle straší. No a když zhruba před dvěma měsíci jsem četla, že někde v Ostravě nebo v Olmouci, někde na severní Moravě, zavřeli jedno nebo dvě krematoria, tak jsem si říkala, aha, to už je jako příprava na to, aby potom říkali, že mají plno. No a to se taky stalo, že jo. Takže třeba v Německu za poslední rok zavřeli asi 20 nemocnic. Takže to všechno s těma lůžkama a s těma přeplněnýma a že nemají kam, to je všechno trošku jinak. No a dneska máme toho 6. A všichni jsme napětí, jak to dopadne. Chtěla bych říct, že věřím, že to dopadne dobře, i když mám určitý pochyby, jestli to dopadne opravdu už dneska. Teď teda tady u mě je 6 hodin, to znamená v New Yorku je asi 12, nebo tak nějak, takže tam to teprve všechno začíná. Je tam spousta lidí. Kolik jich tam bylo, to se dovíme, ale předpovědi byly okolo 3, možná 4 milionů. Takže to je docela hodně. A i kdyby to nedopadlo tak, jak si představujeme, tak ještě nezapomeňte, že to ještě nedopadlo. Do 20. ledna nedopadlo ještě nic. No, takže bych jako, aby nás to nějak nezvyklalo. No a co se týče tady těch opatření, které zase přitvrzujou, tak prostě je třeba hledat cestičky, jak se tomu nepodřídit. A samozřejmě čím víc nás bude, tím je to lehčí. A co mi připadá opravdu podvratný, je, že nejdřív
chtějí, jak bych to nazvala? Říká se, že komáři štípou, jo, budu říkat štípat. Nejdřív chtějí štípat zdravotní personál a zajímavé je, že právě mezi zdravotníky je největší procento těch v obyvatelstvu, který nechtějí se nechat štípat, protože dobře vědí, co by je mohlo čekat. Jsou informovaní lépe než ostatní a tudíž některým hrozí vyhazov, nebo prostě, že budou muset odejít z práce. A kdo to odnese, je samozřejmě zase pacienti, anebo staří lidé v těch ústavech třeba. Tak to mně připadá opravdu, když si představíte, že tam máte 50 lidí a zůstanou tam dva, který to mají zvládat, tak to prostě, no a tyhle ty krizové situace například už v Německu jsou. Takže takhle to na nás navlíkli, no. Bylo by potřeba hledat řešení. Takže pokud jsou právníci nebo něco, který by mohli to vedení těch ústavů nebo něco nějak podpořit, aby tam ty zaměstnanci mohli zůstat nebo něco, tak to by bylo opravdu, to by zachraňovalo životy a bylo by to velice na místě a humánní. No, teď jsem viděla před chvíli jeden film, kde byly výtažky ze studie, kterou dělala ta AstraZeneca, to uveřejnili na svých stránkách, takže tam to zřejmě najdete taky na jejich stránkách, různé tabulky a různé ty jejich, jak to testovali teda. No a výsledky jsou teda docela jako 1% z těch lidí, co se nechají štípnout, tak 1% je chráněný, jakože před covid, před kokolorusem. A 99% není. A přitom 84% má nežádoucí účinky. A kolik procent musí být hospitalizováno, to jsem zapomněla, ale víme, že jsou i lidi, co už na to zemřeli. I když málo, no, ale i tak, že jo. No a jak se říká, že by měli ty lidi lehčí průběhy, tak to přesně tak není. V té studii stojí, že normálně, když je někdo onemocní na ten kokolorus, tak 2,5% musí být hospitalizovaný. Ale z těch očkovaných, když onemocní na kokolorus, a to se může stát těch 99%, který nejsou chráněný tím štípáním, tak z těch 12,5%, to je pětkrát víc, musí být hospitalizovaný, takže mají těžší průběhy. Jinými slovy, z celého toho vyplývá, že vlastně vůbec není žádný důvod k tomu se nechat štípat. Mimo těch politických a těch tlaků, no. Takže s tím si musíme nějak poradit. A všichni, kteří k tomu můžou nějak pomoct, by se měli zapojit. Jako je čas. A já vím, že už jsou lidi, kteří na tom pracují. Těm jsem moc vděčná. Ať právníci nebo lékaři, kteří se vyslovují k tomu a no, a pak mě ještě zajímalo, my tady nedaleko máme Mariánské lázně a ty Mariánské lázně nebyly zrovna, neprospívaly zrovna moc poslední dobou, ne tak jako za socialismu, ale je to tam takový, to bylo to na prodej a to nevytížený a tak. No a teď vlastně jsou prázdný, teď tam potkáte pár lidí, když jdete po ulici a jak je to se všema těma ostatníma lázněma, hotelama a wellness centrama a tak dále, tak ty, když všechny zkrachují, tak se ptám, kdo to koupí.
kdo to chce koupit, jako kam jdeme do budoucnosti. A potom už vím, že jsou i lidi, kteří nemají na nájem, tak to jako, slyšeli jste o nějakém zákonu, který by zakázal lidi vyhazovat, když nemají na nájem, nebo co s nima bude, jako. Bylo mi řečeno, že existují nějaké sociální domy, no ale to přeci nebude stačit, pokud to takhle půjde dál. Takže jaký bychom nacházeli řešení? No. Si vzpomínám, že v té době, kdy na Moravě byly ty velký potop, ne, to nebylo na Moravě. Na Moravě byly taky, ale potom vlastně, když byly na Labi velký potopy, tak lidi, co měli místo v domě, brali rodiny, které měly zaplavené domy. A třeba u mojí mamky bydlela rodina 4 měsíce. 4členná rodina. Takže jestli to půjde do tohohle směru, nebo jak. No a teď ještě, co jsem se dozvěděla o té situaci v Americe a vůbec s tím Deep Statem a tak, je, že existuje nějaký video, 3hodinový rozhovor mezi nějakým Američanem a Kanaďanem. No a tam ten jeden vypadá jako, že je zasvěcený a říká, že byla nějaká akce v roce 2016 Venedik, tedy Benátky, a že vlastně zavřeli či zlikvidovali těch 13 satanských pokrevních rodin, jako kdyby to byl, tam už se to vyřídilo a od té doby se to odvíjí jakoby zpátky. Rok potom začal dávat posty Q, a protože říkal, že už nemůže nic to zvrátit, tak a že se máme dívat na show, tak to napovídá tomu, že vlastně všechno, co se děje teď, je jenom proto, aby lidstvo pochopilo vůbec, co se dělo, v čem jsme žili, v čem vůbec jsme jako, jako lidstvo jako situačně, a abychom vlastně pozbírali svoje síly a začali sami tvořit naši budoucnost, což jsme doteďka nějak nedělali a vlastně to ani neumíme, a proto na to potřebujeme tolik času. A jak vidíte, potřebujeme na to ještě víc času, protože ještě furt to většině lidí nedocvakává nebo nějak se nezamýšlí na tom, že to musí být všechno jinak. No, takže ta budoucnost, jak dlouho to bude ještě trvat, tohle to záleží na tom, záleží hodně na tom probouzení. Samozřejmě, že i to, co se bude politicky dít, ale nemůžeme čekat, až tamhle páníček se jakoby slituje nebo změní názor nebo něco, protože je to tak trochu, jako když nás páníček pustil ze řetězu, dokonce nám dává takový signály, aby už jsme šli, aby už jsme se osamostatnili, a my ne, jako. A my půjdeme ještě k němu protestovat pod okna, křičet pryč s páníčkem. Chceme jinýho páníčka, nebo jak, jako. Nechceme. V podstatě jde o to najít svoji sílu, svoje sebeurčení a začít prostě dělat věci po svém. A protože nejsme taky naučení, abychom spolupracovali, abychom žili v komunitě. My si žijeme tak odděleně dost od těch ostatních. Máme pár přátel, máme rodinu, ale celkově jako komunita, jako komunitní společnost neexistujeme. A to je potřeba se učit, protože tam máme tu sílu a tam máme tu budoucnost. A jak to začít? Nevím, no, pár nápadů mám, ale to musí asi každý začít, to musí vznikat jako buňky na různém místě a tak, no. No tak to jsem vám chtěla dneska říct.
trošku vás podpořit tady v těch napjatých dnech, protože jsem taky cítila, vlastně od včera mě bylo tak jako smutno a skoro se mi chtělo brečet a říkala jsem si, co se děje, teď mě vlastně nic není a momentálně u mě všechno v pořádku. Tak jsem se na to podívala tak šamansky a vidím takový jako atmosféru hustou, plnou strachu. A vidím, že je potřeba prostě se tomu nepodávat, jít do toho světla. Protože ty lidi, co nemají strach, jenom protože nic nevědí, ty nepomůžou, ty vlastně nesvítějí. Oni jsou takový, jakoby, oni do toho nepřidávají ten strach, ale ani nepřidávají světlo. Světlo přidávají ty, co dokážou tím vnitřním světlem ten strach rozptýlit. Takže přeju vám hodně vnitřního světla. Jste světlo. Já jsem taky světlo. Takže buďme světlo. No a přeji vám hezký dny a zase do příště. Takže ahoj. Jo, a ty odkazy k těm filmům vám dám pod video i k tomu tříhodinovýmu. Ten bude sice v angličtině, ale třeba tomu někdo bude rozumět. Takže papa. Pa.